Dobré ráno, dobrý den, u někoho dobrý večer. Dneska si zapečeme lílek s česnekem. Moc surovy není zapotřebí. Stačí pouze lílek, česnek, extra virgin olivový olej, sůl, pepř, jakékoliv koření mi dali bazálku. Lílek si očistíme a rozkrojíme na polovic. Do lílku uděláme takové podélné zářezy. 4 hluboké zářezy. Ale pozor, ať neprořežeme slupku. Očistíme česnek, nakrájíme ho na pásky. Do zářezu nacpeme česnek. Čím víc, tím líp. Dáme do zapékací mísy. Osolíme a opepříme. Přidáme bazalku nebo jakékoliv oblíbené bylinky. Hustě zalejeme olivovým olejem. Trouhu předehřejme na 200 stupňů a budeme péct 30 až 40 minut. Česnek krásně do lílku natáhne. A máme hotovo. Dobrou chuť přejeme. Na viděnou u dalšího videa.